Tarabas. On je ten, který nám škodí. To on je čaroděj ze všech nejhorší, nejzuřivější, nejukrutnější, nejobávanější. Pán Demnot. Jeho krutost plodí nenávist. Kvůli němu pronásledují už i nás, ostatní čaroděje. Lidé nám přestali věřit. Myslí si, že se podílíme na jeho zlu. A smrtelníci se proti nám spojí. Musíme ho nějak zastavit. Ale jak se k němu chcete dostat? Nikdo z nás neví, kde je jeho království. To je pravda. Tarabas je nebezpečný pro nás. Ticho! Dobře mě poslouchejte. I Tarabas je zranitelný. I on je podřízen určitým zákonům a má své slabé místo. Musíme ho hledat a vypudit z doupěte. My všichni, každý s pomocí svých sil a kousel, rozejděte se do lesů, hledejte v horách, prohledejte každé království a každý hrad, každý kout, neopomeňte ani tu nejnepatrnější část světa, viditelného i neviditelného, najděte ho a odhalte mu tajemství jeho záhuby. Ani suchý pařez nerozeznáš. A já ti říkám, že jsem si jistá, slyšela jsem kroky. Psst. Máš pravdu, někdo tu je. Rychle, zamaskujte se. Pojďme zpátky. Něco slyším. Toho nikdy nenajde. Něco slyším. Moje hůlka mi říká, že jsme blízko. Pojďte za mnou. Cítím přítomnost temných mocností. Tarabasovo království nemůže být daleko odtud. O důvod víc, abychom se vrátili. Ticho! Proč zrovna my ho musíme najít? Ale kdyby se nám to povedlo, jak ho chcete přemoci, je silnější než my. My jsme 4 a on je sám. Když spojíme všechny síly... Vedoucí výroby. Ano, ale jestli nemáte dost odvahy, kamera, dostám si to s ním sám. Dejte na mou radu. Hudba. Vraťme se zpátky. Máme dost velkou moc na to, abychom produkce. On je zlý, příliš zlý. Psst. Jsme tu. Režie. Tady to je. Tady. Moje hůlka se nemýlí. Hrabej rychle. A co teď? Není nic slyšet. Ani hlásek, ani vzdech. Chci se taky kouknout. Podívejte. Já mám strach. Z čeho? Podíváme se na to, ať je to, co chce. Nemá to oči. Nemá to ruce. Asi to bude obří červ. Spíš to vypadá jako kořen. Ne, vždyť je to kukátko. Kukátko? Dáme mu lekci.
Rychle. Polež. No, přivaž to. Tak, a stáhneme je dolů. Tamhle jsou, vidím jeho skřípky. Co dělají? Nechápu, co to provádějí. Hej, Ru! Pomoc, chytili mě! Táhnou mě dolů! Pomozte! Zvládneš to, drž se! Zvládneš to, vydeš. Stůjte! Nehýbejte se! Nehýbejte se, jste zajaci! Hej, já z vás ze všechna dělám vši. My se tě nebojíme, Tarabasi. Dobře, tím hůř pro vás, protože vaše kouzla v jeho království nemají žádnou moc. Moje hůlka! Vraťte mi mou hůlku! Je to moje jediná opora! Buďte za námi. Tak mělte se. Už jsme tady čekali. Hledali jste Tarabase? Můžete. Vás tě to dovede. Věděl, že přijdete. Čeká. Věděl, že přijdete. Tady pojďte, pojďte. Co to je? Kam se poděli skřípkové? Kam nás to zavedli? Hlupáci! Opovažujete se přede mne předstoupit a vyhrožovat mi. Připravte se na smrt. Kdo jednou vstoupí do mého království, živý z ní nevyjde. Jak vypadá? Jaký má obličej? Viděli jste jeho tvář? Chtěli byste mě vidět? Udělám vám tu laskavost. Dívejte se. Já jsem světlo, které září. Jsem voda, která vás zmáčí. Ty jsi nejlstivější čaroděj, Tarabasi, ale my víme, že jsi také ten nejkrutější a neznáš slitování. Chtěl bys čaroděje pokořit, chtěl bys být jediným na světě, je to tak? Ano, zrovna tak. A to se taky stane. Na tomto světě jen já budu mít moc nad dobrem a zlem. Je to napsáno ve hvězdách. Ve hvězdách je ale napsáno ještě něco, o čem nevíš. Co je to? Mluv! Neřeknu ti nic, dokud se nám neukážeš. Já nejsem hnomlas. Mám obrovskou moc. Můžu se proměnit v jakýkoliv živel. Jestli se vám nelíbí voda, můžu se proměnit v oheň. Teď jste v pasti. Jste uvězněni v mém ohnivém kruhu, ze kterého se nedostanete. Moje moc už vás přinutí mluvit, ať se vám to líbí nebo ne. Chceš, abych mluvil? Ať je pod mém. Přišel jsem, abych ti odhalil kletbu, do které jsi uvršen. Jakou kletbu? Mluv, dětku. A můžeš si být jist, že to bude naposled, co promluvíš. Dávej pozor, co ti říkám, Tarabasi. Odhalím ti tajemství, které bude brzy příčinou tvé záhuby. Jednou v noci před mnoha a mnoha lety, když tě čarodějnice Xelexie přivedla na svět, hvězdy nebeské klenby ti předpověděli osud nejmocnějšího a nejkrutějšího čaroděje. Ale předpověděli také, že jednoho dne
tvoje moc bude zlomena. Zlomena kým? Tebou snad? Ne. Potomek královského rodu bude mít takovou moc. Ještě než tomuto dítěti bude 10 let, přemůžete svou nevinností a tvé království bude navždy poraženo. Ty lžeš. Proč se nezeptáš matky? Ta ví všechno. Ale nikdy ti to neřekla. Lháři. Snad si nemyslíš, že uvěřím těm povídačkám. Jsi bezvýznamný a otravný. Jako hmyz. Osmu se nevyhneš, Tarabasi. Ani zloba, ze které čerpáš svou sílu, nemůže změnit, co je psáno ve hvězdách. Jen se zeptej své matky, zeptej se Xelexie, jí snad uvěříš. Chceš-li vědět, co tě čeká, zeptej se jí. Tak už dost těch lží. Nikomu se nikdy nepodaří přemoci mého syna. Ty tvoje předpovědi jsou jen hloupá komedie. Proč se tedy nesměješ? Nemůžeš, protože víš, že je to pravda. Do toho Xelexie. Popři to, jestli můžeš. Tvého syna přemůže někdo, kdo už je v této chvíli na světě a uspěje tam, kde já jsem bohužel neuspěl. Připrav se, Tarabasi, tvůj konec je blízko. Tak ty nebudeš sticha, já ti zavřu tvou nevymáchanou pusu. Proč jsi ho zabila, matko? Znáš snad lepší způsob, jak je umlčet? Tak on mluvil pravdu. Nesnaž se mi namluvit, že bys věřil starému čaroději. Proč si ho nenechala domluvit? Tak dost. Tím to skončilo a přestaň se trápit. Ne, pro mě nic neskončilo. Chci znát svůj osud. Přísahej, matko, že ta předpověď není pravdivá. Chci, abys přísáhla. Nechtěj to po mně. Nemůžu přísahat. Ano, on mluvil pravdu. Ano, je to pravda. Tvá moc může být zlomena synem nebo dcerou z královského rodu. Nemám tušení, kdo by to mohl být. Ten čaroděj to asi věděl a ty jsi ho umlčela navždy. Tobě nikdo nemůže ublížit. Nikdo nezlomí tvoji moc. Nikdy jsem ti o tom neřekla jen proto, abych tě ušetřila obav. Ale vždycky jsem se ti snažila vysvětlit, že nesmíš nikomu důvěřovat, že obyvatelé země jsou tví úhlavní nepřátelé. Bude nejlepší rozhodnout se dřív, než bude příliš pozdě. Musíme neodkladně jednat. Ne, počkej. Co chceš dělat? Kam jdeš? Světlo. Přineste světlo.
Duchové noci, mí neporazitelní bojovníci, probuďte se ze svého spánku, do kterého jsem vás uvrhl, a buďte mé neporazitelné vojsko. Vrátím vám život, který jsem vám vzal, ale jen na dobu, po kterou budete plnit mou vůli, a dokud nesplníte svůj úkol. Probuďte se tedy, nástroje zkázy. Překročte práh pekel. Ať tento padající prach oživí vaše spící těla a vaše síla ať se vrhne neúprosně proti mým nepřátelům. My jsme tvé vojsko a nic a nikdo nás neporazí. Plenění, drancování, smrt, zkáza. Kam přijdeme, tam život nezůstane. Poroušej velký terasy, tvé přání je nám rozkazem. Chci, abyste v řetězech přivedli všechny potomky králů a králové. Každé královské dítě, chlapce nebo dívku, od novorozeněte až po 10leté. Všechny je zajměte. Všichni mladí princové a mladé princezny se stanou mými vězni. Napadněte města a hrady. Buďte větrem a bouří, železem a ohněm. Přinášejte smutek a zmar, úzkost a beznaděj, ať se vaše čepele zbarví krví neviňátek. Ať zoufalý nářek matek a vdov doprovází mé vítězství. Nic vás nezastaví a nevrátíte se, dokud nesplníte mou vůli. Dokud se všichni potomci králů nestanou vězni v mém království. Všichni královští potomci. Všichni královští potomci. Přestaň plakat, Karolíno. Za chvilku jsme na hradě. Tak bože, naše děti, proboha! Žádný jste se nestrefil do černého, ale to nevadí. Vím, že to není lehké. Vaše paže musí být prodloužením šípu a vaše oko prodloužením vaší paže. Takže oko je ve středu terče. Je to jedno a to též. Snažte se představit si terč sami v sobě. Jen tak budete neomylní. Dobře, sledujte mě. No víte, první rána je vždycky trochu nejistá. Ale ne pro všechny. Romualdo. Pokračuj, prosím tě. Děkuji, paní.
Co pak? Chtěl jsi mi dát lekci? Ne, byla to jen taková praktická ukázka toho, že nic není nemožné. Rychle, zavřete! Co se to děje? Zavřete, rychle, zavřete vrata! Napadli nás! Chtějí nás zabít! Sledují nás horda hrozných vojáků! Kde máte manžely? Jsou živí a zdraví. Ibaldo a Cataldo se byli jako lvi, ale ty stvůry nechtěli dobít hrát. Chtěli unést naše děti, takové nevinné dušinky. Proč chtějí naše děti? Temné síly zla se spojily a chtějí unést všechny královské potomky. Přijdou i sem, neušetří nikoho. Buďte klidné. Tady jste v bezpečí. Nemějte strach. My se umíme bránit. Ano, díky bohu, ano. Váš hrad je nedobytný. Jakmile je zavřená brána, nedostane se dovnitř nikdo. Všimla jsem si, že východní brána je otevřená, používají ji kupci. Jdu to zkontrolovat. Sire Pickwoode, shromážděte muže. Příliš pozdě. Podařilo se jim vniknout dovnitř. Ty děti! Dej mi je! Jedině přes mou mrtvolu. Není nic snažšího! Aby ses nepřepočítal. Mě zabít nemůžeš, já nejsem živý! Jsou nezranitelní!
Romualdo, voda! Už vím, jak na ně. Zkamení, když se dotknou vody. Běž, lásko moje. Hodně štěstí. Máš pravdu. Je to jediná naděje. Až tě uvidí s dětmi, pojedou za tebou a hrad bude zachráněn. Nezapomeň, jedině voda na ně platí. Rychle za dětmi! Za ní! Romualdo! Děti, kam s nimi jedeš? Jestli chcete dostat děti, musíte si to nejdřív rozdat se mnou. Otevřte bránu! Fuj! Rychle za ní! On má děti! Romualdo se zbláznil. Nechci jen odlákat útočníky od hradu. Ale co bude s dětmi, jestli ho dostanou? Naše děťátka. Nebojte se. Nehrozí jim nebezpečí. Do toho, bídáci! Pojďte si pro děti! Hej! Pojďte za mnou. Podívejte. Tady jsou živí a zdraví. Romualdo si vzal 2 panenky oblečené do dětských šatiček. To byl jediný způsob, jak zachránit hrad. Ale jak je mohl takhle zmást? Jak si jen mohli myslet, že by Romualdo vystavil naše novorozeňata takovému nebezpečí? No mám dojem, že nebyli jediní, kdo mu naletěli. Ne, zastav se! Počkej, Fantagiro, kam jedeš? Až vojáci zjistí, že to byla léčka, bude Romualdo potřebovat pomoc. Vždyť ani nevíš, kam mohl jet. Ale vím. Je jediné místo, kam je mohl dovést. Řece, zlatá hřívo! Tak už dost. Nikam se nejede. Co to do tebe vělo? Musíme se vrátit. Tady rozhoduju já, kdy se vrátíme. Teď ještě ne. Když z řeky vyskakují na břeh skamenělé ryby, myslím, že bychom měli alespoň jet jinudy.
Jak jsi to myslel, kamenné ryby? Běž se podívat sama a uvidíš. Co to má znamenat? Vidím, že ani ty nerozumíš ničemu. Já, když nerozumím, dostanu strach. A když mám strach, raději beru nohy na ramena. Já mám taky strach, když něčemu nerozumím, ale můžu ho přemoci tak, že s ním budu bojovat. Napadlo tě někdy, že by si mohla najít jiného koně? Tvá zbabělost mi dodává odvahu. Nepleť si prosím zbabělost s opatrností. Dej nám více! Nikdy! To vám patří. Pořádná koupel vám neuškodí. Alespoň vlasy si umyj. Jen do toho, no tak. Je to lepší, než kdyby byli vaši zajatci. Děti! Zachraňte děti! Račte? Kdo se vykoupe jako první? My jsme přišli o děti, ale ty přijdeš o život! Jdu ti na pomoc, Romualdo! Vydrž! Promiň mi, ale neměla jsem na vybranou. To nevadí, Fantagiro. Už dlouho jsem si tak hezky nezalítal. Mají ale tvrdé hlavy, co? Dnes jsi měl štěstí. Vrať se ke svému pánovi a řekni mu, že synové krále Ivalda a Katalda jsou mrtví. Viděl jsi to na vlastní oči. Honem, vstaň! Děti už tu nejsou, takže se nepokoušej vracet a hledat je. Dobře to dopadlo. Náš plán se vydařil. Zvládli jsme to, má lásko. Už to tak vypadá. Myslím, že se už nevrátí. Jak to ale, že jsi mě tu našla? Jak jsem mohla zůstat zavřená na hradě, když jsem věděla, že jsi v nebezpečí? Myslela jsi, že to nezvládnu? Nevěřila jsi mi. Ale ne. Trpím, když ti nejsem na blízku. Chci být s tebou v dobrém i ve zlém. Nesnesu pomyšlení, že bych měla být bez tebe. Ale my budeme vždycky spolu. Pořád, lásko moje. Pomoz mi! Vytáhni mě nahoru! Podej mi ruku! Nedosáhnu tam! Pomoc! Neboj pomoz! Se. Nemohu se hýbat! Jsem s tebou, lásko! Romualdo!
Romualdo! Pomoz! Lásko moje! Pomoz! Romualdo! Romualdo! Bože můj, ne! Romualdo, lásko moje! Romualdo, co se ti stalo? Ne! Romualdo! Romualdo! Co chceš dělat? Musím ho zachránit, rozumíš? A taky skameníš. Ti démoni uvalili na řeku kletbu. Vzpomínáš si na skamenělé ryby? Tady ho nemůžu nechat. Běž, požádej o pomoc lesní skřídky. Romualdo byl vždycky jejich přítel. Pomohou mu. Máš pravdu. Rychle! Probuďte se! Lesní skřídci dole u řeky čekají na vaši pomoc. Kníže Romualdo je v nebezpečí. Probuďte se, schláči! Tak co? Našel jsi někoho? Dělal jsem, co jsem mohl. Skoro nemluvím. Kde je kníže Romualdo? Co se mu stalo? Jsme tu, abychom mu Spadl do pomohli. řeky. A kdokoliv se dotkne hladiny, okamžitě zkamení. Prosím vás, přátelé, zachraňte ho. S radostí. Ale jestli se namočíme, také skameníme. Nesmíme se namočit. Ale my ano. Nám nehrozí nebezpečí. My už víc skamenět nemůžeme. Pojďme, rychle. Snad ještě Romualda zachráníme. Snad je ještě naděje. Královno skřídků, tvé jediné slovo může osušit mé slzy. Ve jménu ztracené lásky tě vyzývám. Žádná láska není ztracená. Dokud žije vášeň v srdci toho, kdo miluje. Ale v Romualdově srdci umírá. Zlá kletba ho proměnila v kámen.
A stejná kletba promění v kámen každého, kdo vstoupí do naší řeky. Já vím, Fantagiro. Vítr mi pověděl o tom, co se stalo. Dokud vojáci budou ve vodě, řeka zůstane prokletá. Ale mí skříkové odstraní jejich těla jednoho po druhém a řeka bude zase jako dřív. A co on? Co bude s ním? Jednou věcí si můžeš být jistá, Fantagiro. Jeho štědrost a odvaha nemohou za žádných okolností vyhasnout. Pokud moc, kterou mě příroda obdařila, bude stačit, udělám, co bude v mých silách. Ale nejdřív musím zjistit, jaká kletba ho proměnila. Pojďte rychle, udělejte kruh kolem mne. Slyším, jak v něm hoří černý oheň. A voda. Voda stéká po ohnivých plamenech, aniž by je mohla uhasit. Jsou to vysoké plameny, spalují zemi, vznášejí se ve vzduchu. Vidím obraz ze staré knihy. Teď plameny řídnou. Zkusím přečíst, co je v ní napsáno. Jedno jméno, které pochází z propasti minulosti. Jméno, které... Královno, kde jsi? Co je to za jméno? Řekni mi to jméno. Čí je to kletba? Nemohu, Fantagiro. To jméno není určeno pro uši smrtelníků. Patří někomu, kdo stojí mimo zákony přírody i lidí. Pro Romualda jsem ochotná snést jakékoliv nebezpečí. Nikdo se mu nemůže podstavit. Smíř se s tím, Fantagiro. Není naděje. Ne, nikdy jsem se nepodrobila osudu. A teď to neudělám tím spíš. Romualdo vždycky přírodu miloval a vážil si ji. Tvá zvířata, tvé rostliny. Proto tě prosím. Prosím tě, královno, řekni mi to jméno. Snad to, že ho budeš znát, ti pomůže zapomenout. Ale já nechci zapomenout. Já chci bojovat. Připrav se tedy na nejtěžší zkoušku tvého života. Protože tentokrát budeš stát tváří v tvář samé podstatě zla, s tělesněním zlovolných mocností. Protože tentokrát je tvým nepřítelem Tarabas. Rychle! Jděte! Potom! Mějte sebou! Nechte nás! Rychle! Nedejte! Nech mě! Ne, jen ať pláčou. Jejich nářek je pro mne a pro mého syna jako rajská hudba. Chlad, který je původcem jejich hrůzy, mě rozveseluje. A co teď s vámi? Skončili jste s tím vaším šňukáním? Jak to, robátka, že se mě nebojíte?
A nebo jste zapomněli samým děsem dýchat? Dobrá. To je velmi dobré znamení. Uvidíte, budeme se spolu bavit dobře. Já se tedy budu bavit určitě. Jsou tu všichni? Nikdo nezůstal na svobodě? Náš oddíl pročesal všechna území na severu i na západě. Tohle jsou skoro všechny děti z královského rodu v té oblasti. Co je to skoro? Chybí jenom 2. Potomci králů Katalda a Ivalda. A proč tu nejsou s ostatními? Už jsme je skoro měli, ale utopili se v řece. Kde jsou jejich těla? Na dně řeky. Proč jste je nevylovili? Nemohli jsme vkročit do vody, byli bychom skameněli. To je ale škoda. Tak vy jste neuposlechli rozkazu mého syna? Jak jsme vám mohli ty děti přivést? Vždyť vám říkám, že se utopili. To mě nezajímá, to je váš problém, ne můj. Unavujete mne. A dost. Za to, co provedli, to není dostatečný trest. Proč se mám spokojit s jedním trestem, když je mohu potrestat 2krát? Obzvlášť ten druhý může být definitivní. Ale co s vámi? Jak tedy? Jak se vás mám zbavit? Jak mám zprovodit ze světa vaše zbytečné dušičky, co? Chudinky malé. Kdo to mluvil? Ne, to oni my nechtěli. Dobře, moc dobře. Výborně. Donašeči mají v mém srdci zvláštní místo a pokud jde o vás 2, tak s vámi zatočím. Ne, slitování. Prosím za odpuštění. Slova mi vyklouzla z pusy. Přiznal se. Slitování. Dostala jsem hlad. Ne. Ještě jsem nesnídala a čerstvou zeleninu tu mám po ránu nejradši. Ne, mám strach, prosím tě. Zbožňuji zbabělce, ale ne. Nenechám je mezi palácovými strážci. Je mi líto. Bohužel. Kvůli tvé mlsotě přicházíme o stráže. Mrkev a brambory můžeme mít přece v kteroukoliv roční dobu. Ráda je totiž pěstuji. Nehnu se od něj, dokud mi někdo neřekne, jak ho mohu vysvobodit z tohoto vězení. Naši věštci se snaží vyložit magické symboly, ale jejich odpověď je stále stejná. Jedině polibek. Polibek z opravdové lásky by ho mohl probudit ze smrtelného spánku. Nejde to. Počkej.
Dokud to neskusíš, nemůžem to vědět. Musíš to zkusit. Je to jediná možnost. Ty víš, jak tě mám ráda. Víš, jak silně je ti mé srdce oddáno. Kéž by ti Polibek mohl navrátit život. Nejde to. Asi tě nemám dost ráda. Nebo proto, že jsi spadl do té prokleté řeky, abys mě zachránil život. Nebo možná, že je mrtvý. On není mrtvý. Cítím to, vím, že není mrtvý, jsem si jistá. Byli jsme spolu tak krátce. A měli jsme tolik plánů. Vím, že tady uvnitř toho kamenného krunýře je ještě plamen života, svázaný zlou kletbou. Ale ty mi musíš pomoci. Kdybys mi dal alespoň znamení. Má bolest by se změnila v odvahu. A potom udělala bych pro tebe všechno. Naše láska je silnější než zlo. Ještě žije. Bílá vílo, kde jsi? Vrať se ke mně. Potřebuji tvou pomoc. Teď víc než kdykoliv předtím. Záblesku, tebe jsem přece nevolala. Paprsek, ty jsi tu taky? Nejsi ráda, že nás vidíš? To víte, že jsem. Chyběli jste mi. Ale volala jsem Bílou vílu. Bílá víla tě bohužel už neslyší, ztratila veškerou kouzelnou moc. Odešla na odpočinek, teď žije na venkově. Možná bychom ti mohli pomoci my? Děkuju, ale nemohu vás obtěžovat. Je to příliš nebezpečné. Už dlouho jsme nedělali žádný dobrý skutek. Prosím tě, Fantagiro, sloužili jsme černé víly, ale ty si nás naštěstí naučila, jak je hezké dělat dobré skutky. Tam nahoře mezi mraky se neděje vůbec nic zajímavého. Jste moc hodní. Ale nevím, jak byste mi mohli pomoci. Ty bys chtěla, aby Romualdo zase žil. Jak to víte? No jednoduše, tam ze shora je vidět všechno. Nebo skoro všechno. Pozorovat to, co děláte vy smrtelníci přes den, je naše jediná zábava. Romualdo se stal obětí strašné, velmi mocné kletby. Ale každá kletba může být zlomena. Musí si ale přijít jak na to. Ale na to bys nepřišla ani ty, ani Bílá víla, ani my. A víš proč? Protože jen mysl stejně tak zlá může najít lék. Mysl jako má černá víla. Ale černá víla už přece na světě není. Rozprskla se na milion kousků. Ne,
Totiž těch kousků není tolik. Možná bychom vymysleli způsob, jak je najít. Počkejte, přátelé, je to příliš nebezpečné. Jen abyste to zvládli. Alespoň to zkusíme. Přijď 2 hodiny po svítání do hradních sklepení. Důvěřuj nám. Nechte nás jít. Ticho! Nechte nás jít. Nesnesu ty vaše nářky. Je nám zima. Máme hlad a žízeň. Okamžitě přestaňte, nařizuji vám to. Prosím. Takhle se aspoň můžu vyspat. Nemůžete nás tak držet. Ne. Ještě slovo a uvidíte. Ano, nejlepší bude je zlikvidovat, nemá smysl riskovat. Ne, Proč ne? chci vědět, koho z nich mi osud určil za soupeře. Co tím získáš? Ty musíš přemoci svůj osud. Chci vědět, jak může nevinnost přemoci zlo. Zabít mne nemohou, jsem nesmrtelný. Moji moc nezlomí, protože je nekonečná. Jak tedy? Jak tedy? Jak chtějí zničit mé království? Lepší je nehledat odpověď na takovou otázku. Cesta poznání je nebezpečná. Poslechni mou radu, zbav se jich. Pamatuj, co jsem tě naučila. Aby tě poslouchali, musí se tě bát. Lidé jsou proradní. Můžeš je porazit jedině tak, že budeš horší než oni. Kdybych tě nenaučila tohle, sotva bys měl ještě takovou moc. Ale aspoň bych nežil ve světě tmy a ticha. Neživila by mě nenávist. A opovržení. Všichni se tě bojí a závidí ti. Nikdo se ti nevyrovná. Nikdo nemá takovou moc. Ano, máš pravdu, matko. Vždycky jsi měla pravdu. Dobře, začněme tedy. Ne! Nejdřív s nimi chci mluvit, se všemi. Tak co? Nic. A přitom je to tady, co jsem se proměnil v bílý šíp a zasáhl černou čarodejnici. Právě že ne. Jak si ji zasáhl, ona vybouchla a její tělo se rozprášilo kolem. Hele, tohle by mohla být ona. Ukaž? No jo, na obyčejný kámen je to moc černé. Olízej to 3krát. Je to odporný, zkus to ty. Nemůžu, pozvracel bych se. Vždycky si stěžuje, že ti nenechám nic dělat. Na. Vy chlapi jste všichni stejní, nejhorší práci necháte na nás. Co to děláš? Myslíš si, že jsem lízátko? Pohonem, podrží proti slunci. Ani zavřenou v tomhle kameni mě nemůžete nechat na pokoji. Tohle je hlava, teď najdeme zbytek. Koukej, tady je další kus. A tady další. Říkal jsem, že je to tady. Máme ji. Tak, měla by tu být celá. Máš s sebou prach z mraku? Ano, ale myslím, že nám to nebude stačit. To nevadí. Začneme hlavou. Takže, kde je hlava? Nepamatuju si to. Tady, tohle bude ona. Seš si jistá? Ano. Výborně. Dej mi trochu prachu. Tak. Trochu ji posypeme. A měla by se objevit hlava. Dej sem prach. Dělej, dělej. Byla jsi si jistá, co?
Za všechno můžu vždycky já. Tahle je světlejší než ostatní. Možná je to ta správná. Tentokrát to zkusíš ty. Konečně! To vám to ale trvalo. Že se nestydíte chodit mi na oči po tom, co jste ze mě udělali. Já jsem proradná, ale vy jste ještě daleko horší. Nechci ti odporovat, ale udělali jsme dobrý skutek. No, to je legrační. Nejdřív naděláte ze zlé čarodějnice, která konala jen svoji povinnost 1000 kousíčků, a pak máte tu drzost říkat tomu dobrý skutek? Podle dobrých lidí je to tak. A dobří lidé mají vždycky pravdu. My si myslíme, že ano. Co se týče dobrých skutků, jsme teprve v začátcích. Snažíme se být dobří. Ale prosím vás, toho mě ušetřte. Vy mladí musíte pořád přehánět, dělá se mi z vás úplně na nic. Ale co to říkám? Teď ani necítím žaludek. Ani nic jiného. Co jste se mnou udělali? Neříkejte, že jste mě proměnili v dřevěný stůl. Ne, vysvobodili jsme jenom hlavu. Tak mě vysvoboďte celou. Docela ráda bych si protáhla nohy, tak na co čekáte? To záleží jenom na tobě. Uděláme, co žádáš, pod podmínkou, že alespoň jednou pomůžeš Fantagiro. Fuj, to odporné stvoření mě už zase otravuje. Vždyť jsem měla přece vdávat a založit si rodinu. To by taky chtěla. Tak co po mně může taková všetečka chtít? Abych jí dělala dvorní dámu? Ne. Chci jen, abys mi řekla, jak vrátit Romualdovi život. No, ani nevíš, jak strašně ráda tě vidím takhle zoufalou a sklíčenou, jak mě poníženě prosíš. A bez svého miláčka. Romualdo se stal obětí kletby a ta ho změnila v kámen. Ty jsi jediná, kdo mi může pomoci. A proč bych měla? Protože jestli to uděláš, vrátíme ti tvé tělo. Tohle je špinavé vydírání. Neříkali jste, že chcete dělat dobré skutky? Tak už přestaň. Kvůli tobě jen ztrácím čas. No tak řekni mi, co mám dělat. Kdo Romualda zaklel? Tarabas. Tarabas. To je jen jediný způsob, jak zachránit tvého milovaného Romualda polibkem. Ale nemysli si, nebude to jen tak. Obyčejný polibek musíš získat nedosažitelný polibek. Co je to nedosažitelný polibek? Musíš nejdříve políbit Tarabase. Ale k němu se nikdo nedostane tak blízko. Nikdo přesně neví, kde žije, víš? Nikdo. Ani já. Jestli ho musím políbit, najdu ho. I kdyby se ti to podařilo, proč by se Tarabas měl líbat zrovna s tebou? Ne, co to děláte? Co to děláte? Něco jste mi slíbili. Tak a je to. Ale proč? Slíbili jsme, že... Takhle to bude lepší. Já myslím, že to není správné. Chceš snad, aby se čarodějnice vrátila a znovu škodila? Dali jsme jí slovo, to nebylo čestné, ne? Ne, ale pro dobrou věc. Ha, vy lidé všechno překroutíte, jak se vám zlíbí. Počkej, já ti něco dám. Na, vezmi si to. Když zafoukáš dovnitř, zahvízdá. Bude to naše znamení, když zahvízdáš, budu vědět, že mě potřebuješ. Hodně štěstí, Fantagiro. Vám také, přátelé. A děkuji.
Jako, co je tohle? Jako by nestačilo, že se tahám s tebou. Jsou naplněné vodou. My pojedeme přes poušť? Ne, ale jen jeden způsob, jak se dostat do Tarabasova království. Sledovat jeho vojáky. A jedině voda je dokázala zastavit. Bez vody bychom byli ztraceni. Tak proč jí bereme tak málo? Neber ještě. Není to zas tak těžké, když na to přijde. Víš jistě, že chceš jet se mnou, Zlatá hřívo? Budeme pryč dlouho, slyšíš? A kdybych řekl ne, změnilo by se něco? Vlastně ne. Tak se mě neptej. Alespoň se můžu utěšovat tím, že nemám na vybranou. Dost řečí, jedeme. Každá minuta bez Romualda je ztracená. Tak povídejte. Třeba ty kdo jsi? Kdo jsou tví rodiče? Jakému království vládnou? Já... Je možné, že nejsi schopná jediného slova? To ti naháním takovou hrůzu? Myslíš, že jsem odporný? Ne, můj pane, nejste tak ošklivý, ne. Odpověz, no tak. Co je na mě tak hrozného? Jste moc zlý. A opravdu? Zlý. Za to vy znáte jen dobrotu a lásku k bližnímu. Jste úplný andílci. Neznáte zlobu. Tarabasi, jak můžeš ztrácet čas s takovými červy? Je zbytečné po nich cokoliv žádat. Nikdy nebudou schopni skutečných zlých skutků. Jsou to malí ubožáci. Čemu jsou? Příliš se bojí. Nikdy se nedozvíme, kdo z nich tě má přemoci. A pak, jak víme, že ten pravý královský potomek je mezi těmihle ubožáky. Nezapomeň, že přivedou další. Jsi vyděšený k smrti, co? Proč? Neublížím ti. Dobře mě poslouchej. Jestli mi odpovíš, dám ti, co si jen budeš přát. Jakékoliv přání bude splněno s pomocí mých kouzel přímo před vašima očima. Chcete bonbóny? Tady jsou! Na co ještě čekáte? Vezměte si! Ty nemáš rád bonbony. A co třeba horkou čokoládu? Nenapadá tě nic dobrého. Něco, co máš rád. Cokoliv můžeš mít. Cokoliv. Neexistuje přání, které bych nemohl splnit. Řekni a já ti vyhovím. No tak. Neboj se. Dám ti, co budeš chtít. Já mám jedno přání. Výborně. Dobře. Ať je po tvém. Synáčku můj. To je tvoje přání. Mami, tati. Nech na pokoji mého syna a bíj se jako muž, jestli máš odvahu. Do toho! Bíj se se mnou! Mami.
Stíny, vaše touhy jsou jen stíny. Jste tak malí, tak křehcí, nejistí. A přesto má jeden z vás moc mě zničit. Jaké je tajemství mého prokletí? Zapřísaháme tě. Měj slitování. Nech nás odejít. Chceme znovu vidět sluneční paprsky. Tak slunce. Dobře, splním vám i tohle. Vyveďte ty děti ven. Přivedli jsme děti, pane. Proč s nimi pořád ztrácíš čas? Proč děláš, co ti řeknou? Chci, aby přestali mít strach. Buď opatrný, synu. Čím víc se tě přestanou bát, tím víc dáváš všan svou moc. Chtěli jste sluneční paprsky? Tady je máte. Bojíte se podzemního světa? Přivedl jsem vás do vašeho. Smějte se tedy. Přestaňte s tím vaším naříkáním. Ale tady to není jako doma. Doma. Doma, doma. Jen na tohle dokážete myslet. Chcete dům? Tak dobře. Tady je. Líbí se vám. Střecha je z karamelu. Stěny jsou z marcipánu. Židle jsou z cukrkanu. Postele z nejlepšího čokoládového pudinku. Na stěnách jsou bonbony a pistáciové oříšky. V domě je spousta sklenic po okraji naplněných šláčkou. Každé dítě na světě by bylo šťastné. Jsem si jistý, že oceníte, co jsem pro vás udělal. Nemáte se čeho bát. Teď už nemusíte mít z ničeho strach. Ale my máme strach. Nám je jedno, z čeho je ten dům. Chceme v něm mít ty, které milujeme. Láska. Láska, láska. To slovo se mi hnusí. Je možné, že jen láska vám vrátí radost? Jestli nás chcete, pane, vidět opravdu šťastné, pusťte nás domů. Ano, jistě. Udělám to. Ale nejdřív chci vědět, kdo z vás je spjat s mým osudem. A jak? A proč? Ale dokud nepromluvíte, nezjistím to. Vašimi sladkostmi nás mluvit nepřinutíte. Říkala jsem ti, že mučit je by bylo snazší. Odmítáte tedy mluvit? Rozmyslete si to. A až si to rozmyslíte, a jsem si jistý, že to uděláte, zaťukejte 3krát na tuhle houbu. Co když zboří zdi? Buď klidná. To by je museli sníst. A já jim v tom zabráním. Hned ti ukážu jak. Využij všech svých kouzel. A všechnu svou nenávist. Co nám to dal?
Výborně. Konečně poznávám syna. Ne, prosím, nezabíjej mě. Mám strach. Vezmi mě s sebou. Neboj se, koně je nezajímají. Hledají děti. No, já nejsem ještě tak starý. Ticho a počkej tady. Zabili královnu. Zabili ji. Prosím, pomoz. Pomoz králi Jiřímu, je uvnitř. Pozor, veličenstvo! Moje žena! Klid! Královna! Uklidněte se! Královna! Pro ně už nemůžeme nic udělat. Musíme hned vyndat ty šípy. Nestatečný rytíři, už je pozdě. Přišla moje chvíle. Musím se stoupit k řece smrti. Kdo jsi? Jsem Fantagiro. Ta odvážná princezna. Sami bohové tě posílají. Nesmíte zemřít. Vaše veličenstvo, ještě bych mohla. Ne, je příliš pozdě. Ale moje dcera, moje malá Smeralda, ještě ji neodvedli, svěřím ji tobě. Najdi ji a ujmi se jí. Někam se schovala, je tak maličká a bezbranná. Slib mi, že se o ní postaráš. Buď jí na blízku. To přísahám, veličenstvo. Přísahám na svou čest. Buď jí na blízku. A ochraňuj ji, opatruj ji. Prosím.
Fantagiro. Kde se skrýváš? Vyjdi ven a bij se, jestli máš odvahu. Jak můžeš takhle odvádět děti od matek a otců? Panovníky od jejich lidu. Jak jen můžeš být tak krutý? Nenávidím tě, Tarabasi. Vyzývám tě, Tarabasi! Přijmi výzvu ženy, která bojuje jen za lásku. Vyjdi ze svého úkrytu, Tarabasi! Kde jsi? Nenávidím tě. Vyzývám tě. Přijmi výzvu ženy, která bojuje za lásku. Vyzývám tě, Tarabasi. Kde jsi? Přijmi mou výzvu. Nenávidím tě. Bojuji pro lásku. Láska. Neposlouchej ozvěny lidských volání. Ale tohle byl hlas ženy, matko. Jenom nějaké poblázněné holky. Troufali si na mě draci a démoni, čarodějnice a černokněžníci, králové a princové. Ale nikdy si na mě netroufla žena. Proč mě tak nenávidí? Její nenávist by pro tvé uši měla být rajskou hudbou. Ne, není tomu tak. Musím zjistit proč. Musím to zjistit. Chci to vědět. Já ti nerozumím, Tarabasi. Proč chceš pořád něco vědět? Vždycky jsme ničili nepřátele a nikdy nás nezajímaly jejich strasti. Proč se tím zatěžuješ zrovna teď? Protože teď znám osud, který mě čeká. Vím, že nejsem nezranitelný. Co chceš dělat? Chci jít do světa živých. Chci se podívat, jak vypadá ta bláznivá holka, co mi vyhrožuje. Smeraldo, jsi nahoře? Počkej, neutíkej. Zastav se. Smeraldo. Vím, že jsi tu. Neboj se. Chci ti jen pomoci. Au! Přestaň! Jsem tvá přítelkyně. A kdo mi dokáže, že ti může věřit? Máš moje slovo. Vůbec tě neznám. Prosím tě, slez dolů. Ano?
Slezu, až budu chtít, ale ty okamžitě odejdi z této místnosti. Jdi pryč. Poslal mě sem tvůj otec. Slíbila jsem mu to. Přišla jsem tě zachránit. Proč jsi pro mě nepřišel sám? Víš, že se venku bojuje? Teď se bojuje taky tady. Tak je to tedy. Ty provokuješ. Myslíš, že můžeš protrhnout ten baldachín? Baldachíny nejsou zas můj obor, ale zkusím to. Dobře. Ať je válka. Dělej, co ti říkám, dřív než se rozlobím. Přestaň zlobit a okamžitě slez. Osmrkanče, slez, povídám. Pojď sem ty. Tak dobře, řekla jsi se o to. Ne! A teď buď hodná holčička a poslouchej, ano? Já poslouchám, koho chci. Nech mě, nech mě. Tak ona je slabá a bezbraná. Stůj, Smeraldo! Ne! Nedívej se dolů! Nech mě být! Chci dolů! Co to děláš? Já to bolí! Tak sebou nemám. Nevěděla jsem, že je tak těžké někoho zachránit. Já s tebou nikam nepůjdu. Nemáš na vybranou. Slíbila jsem to tvému otci. Ne, s tebou nejdu, nelíbíš se mi. Nechceš? To je škoda. A víš proč? Tam dole na nás čeká krásný mluvící kůň. To není pravda, říkáš to, abys mě přesvědčila. Jsem malá, ale nejsem hloupá. Dobře, já jsem udělala, co jsem mohla. Zůstaň si tu. Ale je to pravda. Mám opravdu mluvícího koně. Mohla by se na ní jít alespoň podívat. A jestli nebude mluvit, můžeš tu zůstat. Ano? Pozor! Utíkej! Utíkej! Vidíš? Říkala jsem ti, že je to nebezpečné. Tak tvůj kůň opravdu mluví? Zlatá hřívo! No tak, zlatá hřívo. Řekni něco. Mluv. Tak vidíš, věděla jsem, že jsi lhářka. Zlatá hřívo, prosím tě. Řekni té holce něco dřív, než bude pozdě. Jestli to neuděláš, dám ti po čenichu. S cizíma holkama se nebavím. On opravdu mluví. Tamhle je dítě! Pane vzadí! Rychle! Tak rychle tudy! Nesmíme ztrácet čas! Je to zbytečné. Jsme obklíčeni. Měli bychom se vstát. Pojď. Honem, do studny. Neboj se. Takhle jsem si hrávala jako malá holka. Drž se pevně. Mám strach. Svíte! Pojďte si pro nás. Je tu vody, že by nadělala kamení z vás ze všech. Vytáhneme nahoru.
Připravena? Ublížila ses? Ne, hrozně se mi to líbilo. Zkusíme to ještě jednou. Tady máte pro vás. Až budete chtít nahoru, zavolejte. Když máš tolik odvahy, proč si sem pro nás nepřijdeš? My máme času dost. Můžeme tu čekat celé dny. Vidíš, do čeho jsi mě to namočila? Neříkala jsi, že mě máš zachránit? Uklidni se. Možná vím, jak na to. Doufám, že to funguje. Zkusím to. Hezká píšťalka, to je pro mě? Ne, ta není pro tebe. Pomoc, bojím se blesku. Teď nemusíš, to je moje kamarádka. Hej, nechtěla jsem se koupat. Co se tady stalo? Jak jste se sem dostali? No, teď je hlavně problém, jak se dostaneme ven. Paprsku, ale nevím, jestli to zvládneš, co po tobě budu chtít. Tak buď hodný. Karolíno! Karolíno, honem, pojď se podívat. Pantagiro se vrátila? Romualdo otevřel oči? Ne, ale tam dole, na dvoře, pojď se podívat. No, zpátky. Držte se zpátky. Sem nemůžete. Chceme políbit Romualda. Polibek z lásky ho probudí. Ale no Nechte tak. nás políbit Romualda. Máme rozkaz sem nikoho nepustit, tak zpátky. No, lehké to nebude. Ale udělám, co budu moci. A pospěš si. Nebo tu zmrznem. Vydržte a nechte to na mě. Připravte šípy. Vy jste jen na rytíře. Holku chci živou. Myslíš, že to paprsek zvládne? Já nevím. Musíme doufat. Je to možný. Lučištíci připravit. Zamířit. Onem, schováme se pod vědro. Střílejte všichni najednou. Střílejte. Až příště vystřelí, je po nás, co? Pomoc, bojím se bouřky. Nikdy jsem neslyšela tak krásné hřmění. Tohle je přátelská bouřka. Zamířit. Střílet. Slyšela jsi? Připravte další Ano, šípy. jste na nás vypali další šípy. Ne, podívej. Prší. Ano, prší. Záblesk paprskem to zvládli. Jsme zachráněni. Nikdy bych nevěřila, že budu mít z deště takovou radost. To oni nás zachránili. Dokázali to. Jsme zachráněni. No tak pátky. Pusťte nás, jeli jsme sem dnem i nocí. To nemůžete. Máme na to právo. Nemůžete. Stůjte, uklidněte se. Mohla bych vědět, co se tady děje. Jakým právem jste přišli až sem na hrad? Nemůžete nám to zakázat. Romualda. Chceme políbit Romualda. Uklidněte se. Fantagiro se to nepodařilo, možná budeme mít víc. Budeme mít možná víc štěstí. Je nějaký zákon, který to zakazuje? Upřímně řečeno ne. Tak dobře, můžete ho políbit.
Můj princ, jo. Pomalu, klid, nemůžete nahoru všechny najednou. Udělejte řadu, prosím vás. Ta z nás, která ho probudí polibkem, má právo se za něj vdát. Co si o tom myslíš? Taková je tradice. Budíš naplněna vůle osudu. Můj sladký princi, jsi stělesněním krásy. Krásný jako sen. Krásný jako sen. Ne! Jen jednou, jen jednou. Byla jsem si jistá, že se mi to podaří. Chceš si zdřímnout? Ne, vůbec nejsem unavená. Dobře. Když pojedeme celou noc, za svítání jsme na hradě. Unesla si mě. To se ví, že ne. Co tě to napadá? Promiň, co teda budu dělat na tvém hradě? Co to bylo? Pták. Já jsem jich viděla alespoň 100. Když na les padá soumrak, všechno vypadá větší a hrozivější. Ale není čeho se bát. Tamhle je, podívej. Jdi pryč, hnusný ptáku. Co se stalo? Ten odporný pták ti chtěl vyklovnout oko, ale já jsem na něj vystřelila z praku. Děkuju ti. Jsi statečná holka. No to nestojí za řeč. Ty jsme vyrovnané. Ty jsi zachránila mě a já jsem zachránila tebe. Můžeš si odpočinout, jestli chceš. Já počkám. Ne, tohle místo se mi nelíbí.
Podívej, tamhle dole. Někdo tam leží. Ne, nezastavujme se. Třeba potřebuje pomoc. Jste zraněn. To možná ten ošklivý pták. Jak je vám? Ze stromu prudce sletěl obrovský dravec a zranil mi oko. Buďte opatrné. Mohl by se vrátit. Myslím, že ne, už dostal za vyučenou. Stačil se vám kůň? Kůň? Ne, proč? Cestujete pěšky? Ano, vždycky. Promiňte, pane, ale my musíme jet dál. Chceme přejít les ještě před svítáním. Pojedete celou noc? Nemyslím, že by bylo moudré, abyste jeli sami. Dovolte, abych vás doprovodil. Ne, řekni, že ne, ten chlap se mi nelíbí. Chcete nás doprovázet pěšky? Ne. Jistě, že ne.